Hlavní město České republiky Praha a především Pražský hrad patří k unikátním kulturním památkám, které připomínají tisícileté dějiny Českého království a historii české státnosti. Ve slavnostních místnostech Pražského hradu se již od nepaměti s rukou králů či významných představitelů udělují ty nejvzácnější medaile a ocenění. Dámy a pánové, vítáme vás na slavnostním gala večeru českých 100 nejlepších. Dobrý večer. Ještě jednou dobrý večer. 2. prosince 2022 právě tady obdrželi vyznamenání své diplomy. Chtěl bych říct, že to, že Česká republika i v těchto těžkých časech svým občanům, velké většině z nich, poskytuje krásný domov a řekl bych i bohatou společnost, je výsledkem práce vás všech, především vás všech. Hvězdou letošního ročníku českých 100 nejlepších se stala společnost Ideal Trade Service, zkráceně ITS. Tato firma sídlící v Brně slaví 30 roků od svého založení. ITS zářila v kategorii strojírenství a IT. Ocenění je připraveno též pro společnost s ručením omezeným Ideal Trade Service. Prosím generálního ředitele Milana Kalivodu. Ideal Trade Service je významným výrobcem lakovacích linek a technologických celků pro úpravu povrchu. Za víc než 30 let své existence realizovala přes 370 kompletních projektů. Vlastní vývoj a výzkum, moderní laboratoř, konstrukce, programátorské studio a výroba umožňuje ITS vyvíjet naprosto unikátní a inovativní technologie. ITS se specializuje na realizaci práškových i mokrých lakovacích linek a technologických celků pro úpravu povrchu již od roku 1993. Prakticky každá linka z dílny ITS je unikátní a šitá na míru potřebám zákazníků. Často se jedná o složité a na vývoj velmi náročné projekty. Významnou roli při každém návrhu technologie hraje oddělení výzkumu a vývoje podpořené vlastní aplikační laboratoří a programátorským oddělením. Jedinečnost projektů podtrhuje v ITS vyvinutý řídící systém HiVision, který patří k nejlepším na trhu. Díky stále vyšším nárokům zákazníků přichází společnost s řadou neobvyklých řešení. Zaměřuje se na kolaborativní robotiku a optimalizaci procesů, to vše v souladu s konceptem Průmysl 4.0. ITS také dodává chemické přípravky, závěsovou a maskovací techniku pro povrchové úpravy či průmyslové kompresory. Na závěr se vrátíme do španělského sálu. Skvělými průvodci celého večera jsou tradičně Jolana Voldánová a Daniel Takáč. Gratulujeme společnosti ITS k získání prestižního ocenění Českých 100 nejlepších a přejeme řadu dalších úspěchů.